Čau, já tě zdravím u tohohle videa a chtěl bych ti říct o soutěži, která probíhá na Instagramu Saskabetu. No a hraje se tam o hodně zajímavý ceny, jako například iPhone 12 Pro a další tady ty hodně zajímavý ceny. Jak se zapojit, je úplně jednoduchý, stačí sledovat na Instagramu Saskabet, no a do komentářů pod soutěžní fotku napsat, kdo si myslíte, že vyhraje mistrovství Evropy ve fotbale. Soutěž už teďka probíhá, v popisku videa budete mít odkaz, no a soutěž končí 11.7. Tak vám držím palce a koukejte to vyhrát. No a teďka už dávaj fotbal, tak jdeme koukat. Tak jdem na to! Jdem, tohle je jistota. Žovka. Češi! Kartu! Dej mu kartu! Nedáš, jo? Tyhle, to je podmázný, tohle to mi neříkej. Penalta! Pozem je k tyči, to je jistota. Co je zajímalo, kolik dostal. Neříkej, že takhle píská normálně. Jo, byť tam já za mladá, to by byl jiný kolotoč. Je to tam. Go! Go! Střílej. Střílej! Střílej! Ale ne tam! Nesimuluj! Au! Já nevím, ale na glafa každej. Jo, já jsem si zapomněl dát vlaječky na auto. No to je kopito. To bych trefil i já tohleto. Pískej to. Pískej to. No to nepísk. Pískej balón. Je tam! Je tam! Je tam! Je tam! Je tam! Hele, Loner. Ten se dneska nezahraje asi. No ale za ty prachy bych tam taky seděl na té střídačce. Offside! To jsem viděl! No jo, tak to ty na ty naše kluky musím sadit. Tyhle, tam vůbec neběhá. Šilavej, to nevidíš. Ty už ho vystřídej. Takový pěkný kurz. Tak to zkusím za talíř. Češi! Češi! Češi!